car. Good bad. Hemos visto el puta, hermano. No, que tal vez sea un mejor. A ver, no sé. Sí. Ya, tú. A kam jsme měli, jako nemám co ztratit, že jo, takže jako já jsem docela cajk, no. Okay, takže Edgar. Edgar bude asi první na řadě. X třeba jsem trafil, kurník šopa. Prepač. Pohodičky vadí. No to vadí, byl doubles. To je jinak, to bude tady na mě. Chyba mám ještě jedný na věc. Pohodím tu stranu. Ale... To je to dál, ale to je to. Ale nebuďte v strede, chalani, dobre? Poďte z tej trmy zrmiť trošku von. Zasekla hra,
to vypadá. Že? Tata, porádku. To má jako... Jak já si pokopě ty fregat pirátský. No proč? No, kde pojdu dolů? Já utekám. Já mi to udělá nevíču. Pokémon, nesmíš se zdávat. Řeč. Čepičku, ne? Malý si. Nějaká potáta. Já si neudělám si nic toho, tak jsem potáta. Si neměl často vybírat, co to bude. Předem mě chce. Máme dolu, ideme na ďalšiu. Papík, kto musí opravovať, poďte trošku kúsok stranou, opravte sa a po prípade ostrelujte len plachty, keď sa na tom zle. Ja sa potom budem. Áno, krátia, ja to tak. Má... Tyba sa tady týmkovi nasral úplne tolik kouli do boku a má úplne hovno obrany. Když mu to projde, tak to bylo jen takový, že... Málo ty chainy, buď jo. I'm dead. Tak já si to tím tady takhle.
silnách pri pevnine sú 4 také pevno silné lode. Stielik, keď sa tu bude dať, tak príde sem. Asistenci, jo, no to mi je poser. Jo, bude vybraný ten pirát, jo, ač ještě skuty. Klasika, jo. Ač už ti to jde? Ty vole, já úplně plný radost, že si přesně slovo. A prostě to když zkázal, jsem tady počul. Príjemne kecám s jednou fregatou. Kde z tý leje, to zvládáš? Pojdičky zatáhl, tak už za chvíl pojedli. Takže je rychlá, protože se furt stáčí do levé. Že ona je naše? Bo já bylo vše.
to za ne? Ne. Jo, ona už se potopila. Čau, proč se to posrali? Já ho beru, jo, to je prostě radost. To jsme vyhráli. Musíš pežit, musíš. Co to pro mě znamená, když chcípnu jako dostanu nic? Nic. Ty jo, tak to nechci umřít. Taky neumřeš, no. No nevím. Moje loď začíná říkat něco jiného. Sice použitelné maxima tak na cedění nudlí, bo. Musím si trochu stáhnout se. Jedných na druhou stranu strieľaj. Na tú slabšiu, skús, nech sa minieme. Otvora, zatáča, no. Tak ja jej dám. Ale potom niekde vidieť nejaký souhrn, nejaký celkový damage, nebo tak nieco? Tabulátor, keď dáš. Toto je tvoj. Jo, ale to vidím akurát killy a asistenci. Áno, zásahy a... No, zásahy. Tam máš koľko si trafil hulov, koľko plakiet. To tam nemá. Jo, nahoře. Na toto bol povešť. Je to nejde. Dosť dobrý, ja som... Co vybrej to? To je za polovinu. No, regata je dolu.
bitka drsná, ty. Stýrik, schoď vybrať. Čo sa ti podarí. No, pokúsim sa. Á, tak nemusíš, už si jen tam, pohodu. A tak to sa otočím, to je za chvíľku. Kože, tři piráte na život, kde tam tři piráte? Já už nevím. Ale kolika libráky máte v těch lodích? Ježiš, to nevím. Máme 18. 18, jo. Tady nikdo to nevím. Dneska na dedinu a to menšie, máte asi 6 tých nových. Ja mám 6, ja mám 6, no. Stýlik, ideme pozdraviť tu za toho. Áno, dal to na seba. Jo, ja som vlastne vlastným telem. Vlastným náteľníkem. Jo, hrať ve středu dení. Tuto. Zvědavě, jestli dřív mi to nabídne opravit plachty, možnost, nebo dřív skončí bitva. Čeku mají dobrý na ty plachty. 85. 85. Takže odsaď opravit jako docela gus. No, jako jsou tam jenom tři díry, já nevím. 85 ještě dobré. Cez 5 dvojku je kombinace na plachty. To jo, jenomže to mám cooldown, já jsem opravoval. 6 minut můžu opravit plachty. To tu s tím rtačky. Z Brigov, no tak ta jasnačka. Teď mě to bude bolet. Ale tebe zmrde taky. Právný přístup. To je úplně hovno. No teď jsem přijel já, tak dostav jsem na jednu. Když ho to zdravit. Co je, co nám mlčí, ne? Jo? Jak se mi to podařilo přepnout. Se trochu zavazím, co? Z
si říkal, nějak ty HPčka padají a on střílel. No, lidský štít, odpočiť. to bolí, ty bitch. To běž, to je trošku už vyšší třída. No, to už je pětka. Pětka, myslíš, to je šestka? No, my to všechno nemůžeme, nemá, bude nám. My jdem proti šestce, ne? Nie, toto je peťka, ale sú jo, tam aj zo všetky lode, ako. Takže preto. Už máme ich kleští. No, hlavne na mene tej vole, kde som tu. Teď si říkám, škoda, že nemám čelníka, no. Skonku, ty píte. Ty bič, keď ťa poklepím to do zadní kanonku. Dobre, že... Táto ja veľmi nečujený, okej. Tak to už ti pomôžem. Neviem, že by si to chcel tam. Počkej, ešte potom už to rovneš. Neviem, to spájem tam. Tá je vymazaná. A či sa nejde? To je drsný, drsný fight plan, no. To sa mi fakt líbilo. Ste rých mi trošku volané plachty opravili. Si mi to vrátil. Tom, ty chod zreparovať sa, či ne? Ale ja tiekom jedu práve z betky poslední celou. Ale stíli jsme dobré. Ten Gustafsson jde ještě k termínu. Tak se zakrýt, tak to možná projektu nebo zákon, aby tě to mi zasiahol. A vyber těho X-kon, zkus tě. Můžem se, no. A ti ty, čo tam skúšaš? Čo to je nejvýbej grafika? Je drsne vypadá ta moja loď, ale ja proste mám úplne všude brutální díry, ty. No proti fyzice, že to ešte pláva. No tu ta fyzika niekedy neplatí, ne? Tá je ako, ja si prdelišce, ale vypadá to šílenie. Jenom potřeba scedit nějaký nudle nebo něco, tak jsem úplně připravený. Dáme si pobytky. Si jo. Můžeš ryby napítat. Kolik to má děl vpředu, ty vaše loďky? Nula. Tam moje. Jasný, že tvoje tam nemá nic, ale myslím TNT jo, to... Dve. Tyrixe. No, baza má 6, tam má najviac. Tak, do plachet jsem se trefil přesně 100krát. Aha, o tyhle plachty jsem přišel. To není zlé, spolku nás slušný. Ja mám plachty 28 a 311. Hlupo. Aspoň si drcneme, jak ty včera, ne? Či bude to? Už bola potopená, aspoň sme si drcli. Uh.
No niekedy sa to podarí. No tady bude mi to nejaký hápka nebo něco? Nebo se jim zaseknu? Jakého hápka či čo? Hápečka, prostě jako nějaký prostě životy. Víš jakože strupu, jestli mi to něco nevezme, když najdou na oči. Já nie, ale když se zrazí z logo. Podle síly no, nárazu. Jak zbyt. Jsme zvládli takovou krásnou přesilu. No. Mal som teda, bál som sa trošku o skalami, ale výborne. Musím pochváliť, si sa ukázali ako veľkí borci, teda fakt. Super. Ty vás si to musí na screenshotovať tu, ten neuvěřitelný, jo. Co jste pak posraný, jo. No nejvíc tam stejně udělali ty piráci. No tak to je jasný. No to ano, to bude najtežší. Dobre, tak môžem ísť von. Ale žiadnu nemôžem nechať, ne? Když sme takto. No sú všetky potopené, takže môžeme ísť von. To si mi líbilo. Dobre. Poď domov. Co mi zarostalo žádný XP nebo tak něco? Za chvíli. Já se těším, teda mě tě na petardy. No, teraz, teraz, nachystajte igelitky, bude veľa peňazí. 28 tisíc. 450 tisíc, to je hezký. Já jsem taky něco dostal, to je dobrý. 28 plus 9 za misi. 144 tisíc. 148, 977 XP. No. Pekne. No, paráda. Pekne, pekne, pekne. Super. Jo, som ďalší level. Hele, pár takovýchhlech bitev, tak mám ďalší level, no. Tak idem znova? Ne, ja jdu spát už, ja už musím. Ja už tiež pojdem. No, keď nie, ale ja som dneska, ja mám dneska fora docela, takže fora. No já nemůžu, no, já nemám budík, takže musím být moc unavený, abych... tak mi půjč jeden. Já jsem se totiž nechal mobil v práci a to je můj jediný budík, no, takže mě budí brácha a já nesmím být moc unavený, abych zase neusnul. Mm. No, se dá i tými bitkami, ale poměrně slušně teraz, předtím to bylo horší. Ale potom zase budeš mať chuť tak trošku si oddychnúť, takže potom to obchodovanie. Je dobre to tak striedať. Tak čekám v tom. Ústavy. Víš tak. Se zburcuje půlku Švédska, vole. Takých tří párka. Jo, jenom opravy za 800, to je dobrý. No preto sa oplatí ísť do mesta opravovať, lebo to v podstate vyjde desatinu toho, keby ste použili tie hull repairs. No a na to, že som použil opravu dvakrát, tak bylo ešte 6 repairov. Díky moc, Joši. No nazdar, nazdar. No a ja už asi pôjdem. Indefatty Gable sa neprodáva, takže říkaj za 7. No, skús kľudne za 7. Je modrej. Kdo? Ten Indefatigable, že má modrý text. Pecky sú modré. Aha. Aha, to je není lepší, jo, jak modrý už. No, volá, keď to bolo, že zelené... No, práve. Zelené, modré... To už není teraz. Žlté, ale teraz už sú všetky rovnaké. Dobre, ja sa odplavím do postele. Pozor na žralokov. A čo, dáme toho Ryťaka v prístave? Koho to? Jo, jdu klidne. Ryťaka do tej vody. Vyhrali sme. Dobrý, dobrý boj. No, no. Dobre,
Serus, tě máte se zajtra. Serus, nazdar. Tak jo, čest. Jako hači. Ano, samozřejmě. To tam 5-2 i do Fatigable. Tak čauko. Čau. Nemáš zač, hači, nemáš zač. Nazdar, dobrou. Jdete ještě nebo nejdete? Jestli máme si vidět s vámi si nějakou. Já bych si něco šel teda, jako určitě. Teda, kdo byl teda, ale kdo vůbec jako je ready, nebo? Já to jsem taky. Takže jsme tři, jo? Jo, tři teda. Ten nejde, už teda? To už, je dost hodin, chalani. Zajtra tu budem dlhšie, a spredu idem do doktorovi na voľno. Takže to tu pobudem s vami do také 11. určite. No ja tu budu od 4 tak do 6. No. Dobre, však zoberte proti jednej lodi, hači. Zober normálne 5-kovú normálnu proti jednej lodi a to v podstate nechaj chlapcov vytrápiť sa chvíľu a potom ty ju doraz napríklad. Lebo oni s tými Navy brigami tam budú mať trošku problém. Mnejte sa, čus. Uvidíš, čo príde. Možno prídu dve lode niekedy. Sú dve lode, takže to budete mať potom tak akurát. Ja bych možno aj na něco přesedlal, no, jenom že mám jenom 200 posádky a koukám, že teďkom chcú 240. No, takže ešte treba počkať na tých 250 a potom už to bude. Takže ešte vedržať na ten Navy brigze, jo. No. Dobrý. Dobre, takže hači, zober 5-kovú normálnu misiu a uvidíte, čo tam. Áno, to je 5-ka, hej, presne tak. Ale ani majú 6-ky, ty máš 5-ky. Tak sa dobre zabavte, vidíme sa zajtra. Yes, na parkátoru. No. Čau, čau. Ty perky máte nějak dané? A jak se mám dát? Nějaký poradit? Něco? Co? Nějaká rada? Do čeho třeba? Double shot. Double shot, ok. Co dalšího? Do čeho? Ještě mám 5 pointů. User disconnected from your channel. Hodnám karty. Tak, přístavu. Ještě nás nahoď pad. Vyplouvá. To nemám. A bysme mohli, co to nějak tak tyhle znajemnit? Mohli bysme, jako taky bysme mě hodili, protože vždycky kupuju. Dobrý. V začátku prostě fokus tu jednou, tu dostřílíme. Doufám, že to tentokrát nepotopí. Protože jako už nechci kupovat další loď. Já dneska kupoval 4 asi, ty vole. No ne, jako víš, ty jsem vole
No dneska jsem prodělal to 30 tisíc už. No já taky, vole. Ještě, že jsem dostal ty prachy od něj. Cože? Jo tak, a tak to jo. Co jsem našetřil, tak jsem dneska utratil, no. Hustý, já jsem vyhrál 200 goldů a nevím jak to. Vyhrál 200 goldů v té hře. Já jenom nechápu, jak se to hraje. Tam máš vlevo no, to play. Jo, ty karty nebo co si knu. No. Na, 200 goldů. No, že jen tak, aby si zabavil, posun, když půjdeš někde daleko, no, tak můžeš smažit. Oh, ty pičo, tak teď bude milion. 600 jsem vyhrál, ty koko. Pojďte. No. Jo, teď jsem prohrál 300. Ten to sleduje náčelníku, ty. Jsme šikma. Zigzag. Dá. Prohrál všechny prachy šlej v té gamice. Lehce nabel, lehce pozbyl. Hlava ne hlava. Začínám na tom být závislý, už na té hře nemůžu to hrát. Co se točí? Hačí, hačí. No to nevidí, no to je, ale my to nevidíme vlastně. No. OK. No my trváme fila, bužové, jo? Nějak bylo, nějak bude. Myslím, že to bude strašně hard a toho se bojím. Myslím si, že to bude strašně hard a toho se bojím. Myslím si, že tam budu tak po cestě a pak mě nezabije. No ale zase to bude tak, že tam jako na ten alignment si už budou trošku dobávat ti borci jako. No, jak říct. Když... Já nevím, sice jako je možný, že tam může narvat kolik, že jo. Jestli si spočítáš všechny ty účty, Facebook, já nevím, kde si, co si. Máš kolik, 4 charaktery plus ten zlatý, tak máš, já nevím, že jo. Takže... Vlastně. Pak jestli si budeme muset taky smazat, že udělat novou. To nevím, jak tam je s tím mazáním. Jo, chceš? Stůj tam, ků. Jo. Proč jedné, ne? Tam bude nějak.
Tak jo, já jsem dostal. Hej, mě to nehodilo. Mě to s tebou nehodilo. Mě taky ne. Ne, tak to líbí, vole, zdrhni o tam to ti, no. Až jak to je divný, já ti nevím. Ale já jsem nemohl dát ani ten join, ale nic. Já taky ne. Ty jsi dal asi, ty jsi připojil sám, ty jsi nedal jakoby pro ostatní, tu druhou volbu. Chtěl to slíznout sám. Ale dobrý, tak... Tak já jdu ještě kuřnou dále, to, až se tam o tom teď vymotáš. Mám tak počkej, ty potom můžeš do tady tuhle stíhat, nebo zpátky. Nemůžeme, nevidíme ty meče, vůbec nic. To máš, že se připojil sám, no, to je takový. A jak teda, on sama vylezá a můžeme se tam připojit potom znovu, nebo jak, nebo? Já, no, myslím, že nezruší to mise, jako, že to neudělal. A ty jsi vzal hlače jenom jednu, asi, že? Ty mám zkusit jít nějaký vzít? Co? Okay, ale to zas... To budou mít slabou, tyhle. Ještě tak by tady, hele. Já myslím, že duby stál, je. Tady, kule, sak. Chce asi nějaký čas. Pětkovou kněžu, ne? Škoda, no. To jsme mohli, že jo, ty jo. Obchodit. Okořistit. A můžeme na to rozkákat všichni tři zároveň? Na tu loď. Posledky. No samozřejmě, že vůbec jsme ji čistili nějakou dobu. Jseš venku, jo. Hele, tak pojď tady do kulisáka, vem zase nějakou, jestli. To má srdce kouří, jo. Ajajajajaj. Kulisát. Ale než, máš proti vítr, takže než tam dopluješ, tak na to stíhneš. Cool, das hat's. Will ich mir, ne? Můžeme šestky.
Takže můžu vyplout, jo. Můžu vyplout. Jasně. Němec, nalevo. Němec, ty dáno, ty jo. Nebo dáno. Mám nějaký 10 battle rating, ale pěkně rychlý. Jako jak to, že oni můžou namězit do města, když jako nepovolujou? No, dneska jsem potopil hráči dáno, ty vole. Pokudnička. No. Vezl vlnu a tabák. Pěkně. Vybral to, jo? Musíš ty. Malou satisfakci. O, to je docelučko, dobrý. Jo, hačí více vybrat. Ještě nevím, dej. Máste, jestli lepší připojíš 30 sekund. Tak, teď si to zopakujeme. Co máš zmáčknout? Já se nahraju, no. Srdíčka, pojďme, co? Ale no ta... Kundy. Jsem řekl sedí. Tak jedu na tělníčku, jedu. Jsi ještě nakoupil motor? Ne. Já už jsem v pohodě. Já ještě běžím. Jaký to má princip ta hra, nebo jak to funguje? Pěkně. Musíš trefit ten správný znak. Pěkně. No, a já bych to všechno prohrál, vole. Nemám štěstí ve hře. A sakra, vole. Zítra hačí, musí ani nepřipojí, ne, vole. Studíš, že všechno prohrál. Ty já tam šupím. Top. Ty máš pěknou lodičku, zase mě nebyl táčí. Mhm. Co nás tam hodíš teda, no. Super. No, povedl se ti to výjimečně. Je tam loď. Na. Jdem pek. Výborný. Obsadíme, jo. Jak ty? Ale tak já mám loot, jo. A loot? Nebo to bys museli potopit, že? Jo, ty vole, proč mě to nejde? A už. Láči, ty seš vyšší, ty bez možná mohl čistit pod posádky, ne? A my dáme chainy na plachty asi. Asi jo, protože máš vyšší dělat už, ne? A to asi... Já dávám chainy teda. Fakt nevím. Musím byl přát, abych se vrátil zpátky do maminky. A ještě co je tu? Jak máš třeba repair a nad tím je háčko. Enable brace. Ten na brejle oči. Dobře se to přijde.
No pičem, jak si to něco nebá napálit. Trefil to na nějakýho. To je satan, vole. Jak tě pročísl. Ty dostanu sadu, že z toho boku zmrde. Už to lízká, už to lízká. Udělám mu díru. Já. Já jenom tak pro uklidnění. Udělám mu díru v zadku a pak mu se jít do zadku. Oh, teď jsem mu pěkně zčesal. No, tak si viděli jste to, jako z učebnice, jako z učebnice. No, mě si říká, že jsem stejný, že? Kolik měla posádku na začátku toho věc? Jestli teď pošlu řetězy, tak to pokrome i hodně tebe, bude to vadit hodně. Čo, ustáva? To je sněm to, ale... Tak já jdu asi taky na close a taky zkusím čisticu. Come on.
tady je taky dostat. Učíme i my plavky. Či ty máš skoro bok v prdeli, vole. Правую хочу, правую. Thank you.
To on nás ustřílí, ale to je to svině. Já myslím, že už bys to dal, hele. Nějak ten board připravit, ale myslím, že bychom z druhé strany dělali tím grapem, tam oni prostě nějak ušili. Co? Co? Co to? No už si moc chcete ráno, ale tak ono má týkom proti vítru. Tady teda takhle zastavím teďku. Stav sprchu se. Že na tělík jde na tělo, ty jo. No, musíme jen tak udělat. Musím rozbit ten předek, jo, ne? Tak jo, že bychom jí aspoň trošku sjeli? To bude zabíjet posádku, ne? Kdo s ním bojovat? Kdo s ním bojovat? Kdo ty? Já. Jsi ne. Tak ne. Tak jsem utek. Jako ona tě zkoušela háknout? No, bo já si nějak jsem se zkoušel. Aha, když jsme se a pak jsme se rozhákli. Byla hajče, já jdu jak málo. To
a chytrá na tělníku všechno, ne? No, právě. Právě, bodej, bodej, bodej. Bylo háči, ty se potopí. Už s nimi bojovat asi. Co pravý máš nějaký? Pravý máš ještě nějaký? Ty bych hodně vstřílil. No to bude jedno. Vstřílil. Dej pozornost. No, teď si mi dal dávku, ale... Jela mi teď. Jela mi nižší, radši. No, ale už si moc nechce hýbat, to je dobrý. No tím grapem musíš mířit teda na co, jakoby na úrovni těch děl? Na to dej, bych mi. Ne, grapem potom, když čistíš posádku, jakoby. Tady na to dej, dej.
Jasně, no, čím více arasíš jakoby to tělo, takže... Tím více jde posádka do hajzlu. Máš rumíček, jo? Co? Je otázka, ty. Plán je to krásný, tyho. Fakt, že i ta realita byla spolu podobná. Takže je úplně nějaká dobrá novinka. Ty vole. Moje na stranu stával celá pec. On na to potočí na druhou stranu. Dostal. Se můžu sem zadat. A kurva. Je tří. Že bys byl nějaký. Kolik zvolky tu vole, cirka asi. Moji muži jsou připraveni na... na boj. Já víš, že to musím jednou převádnu tu hru. Ale jsem něco zabil. Jsi to 63, jo.
mu to zkusit. Jasný. Tak mám prachu dost, tady si mu ten tý načepoval. To nejde, ne. Nechce. Tak volná zábava. Tak pojď a moši, co jsem dal. Máš 115 posádky, volma 159, to je jistý, že to nedáš, jo? Takže já bych to vyhnul, ne? Pěkně, proč se to? No, oni se to chytá. Chce by se to chytala. No, ona se mi chytla, no. To je kundra. Paní chvílejte. Jo. Co mám dávat? Přádá vyvol. Já jsem to viděl poprvé tu tabulku, když mi je právě taky hantili ti Flantici. Když tam disengage, dostane. Já prohrávám. Tak jo, já čekám, kdy ten náčelník se červená. Ne. Come on, come on. Vole. Ty vole, no tak to nevím, jestli dáme na čitečku. Že zabil jsme jako posádku. Kolik 132? To bylo 37. A třeba mě to vrátí, ne, když to vyhraje to. No ale máš ty posádky, máš strašně moc, ty. A víš, jak to potom probíhá? Co to máš mačkat nebo? Jsme ujistili, aj, aj. No dobrý no, jenom že já jsem na tvé straně, jo. Tak prostě střílej na tvou loď, jo. Ale já vidím jenom svůj. No, ty jsem naložil například. No, co tam teda mačkáš, nebo jak to probíhá, nebo co se děje?
snažím se, no. A vidím jenom její přítížce, takže jako vystřílím na to přítěle. Tak to je metu, ne? To musí. To není čas, abych se musel otočit celé, jo. Přijdi tam, snažím masit. Přetáhnout nebo pravím. Radši jo. Paráda, Archie is lead. A to myslíš, že bys to třeba i takhle v bitvě mohl použít? Že by teď bojovala prostě s náma. Ne, takhle, jako kdyby jsi to udělal během bitvy, ještě by tady byly na nepřátelské lodě a ještě jako ona by bojovala s náma potom, nebo? Hustý. Mhm. Jasně, jo. Dobrý, takže můžeme blívovat. Počkej, že bych se klíště stavil. A nebo já ji zkusím obsadit teďko, ne? Počkej, já to zkusím vole nějak to myslet. To bych mohl zkusit, ne? Ty nevím, že to padlo. Jistě. Že máme jenom se dostat tisí. Já se na ní nechtěl jít, ale ona nepřitáhla. No a vem si, to jsme skoro dvojnásobnou přesilu, kámo. Tam je asi hodně dobrá farka, nebo si hodně záleží na tom, co tam asi mačkáš. Pod vědět, co máš mačka, asi ne. No. Mám asi rys, potom má. A však tatíček, to je makačky, ne? To. Počkej, ty jsi zmizela, vole. What the fuck? Že zkusím někde poslat, asi jsi poslal někam do prdele, ty jo. Hey.
těžko říct. Ale... Hele, ty vole, target bridge confirm. Já nevím, teda co mám dávat, jako se v tom jedu, když vybíráš tu loď, jako byl. Pátko, zkouším. Nemůžu nic vyšoupat. Sink order ship. Asi jo, vykrat jsem ho každopádně, no. Ale... Crew can be divided between ships, takže to jakože můžu. Jasně, snažím se kámo, ale vůbec... Ale tady vyslovně píšou, že posádka může být, jo, přesunuta mezi shipama, jo. Ale 139. Kuky, já víš, tak? Jo. OK. Pak se mějte a jdu to zítra. Jak se mějte? Co se to? No. Pozvánka na co? Nevím o čem, počkej. Nic, nic nevěduju. No, tak čemu, čemu? Čas pokyvne. Jako přenos, jo, nebo? Mhm, to se mám, ale... Ale vypsu ho vinu. Počkej, teď zvuk. Ale nevidím nic. Ači... Jo, počkej. Schválit. Paplo to? V rohu mám live, jo, takže asi bys měl něco vidět, ne? Ne, zkouším, klikám, ty vole. No, jasný. Teďko mám ukazovat, ne, přeciž. Vidíš můj kurzor? No. Nejde. Ale... To mi asi spíš, no. Ale když... Blbost, tak bych potom obsadil nějakou jinou loď, to já bych na to měl posádku potom přeci. To stejného typu. A ty jsi teď obsadil vlastně jakoby loď, která je tak nějak rovná tobě, ne? Jo, a tady vidíš hnedka tu poznámku pod tím, jo, že crew can be divided between ships. Jo, vyslovně tady píšu, že může být. Sink, not sink, jakože potopit, ne? Ale confirm mám neaktivní, stejně jako cancel. Ne, cancel jo, cancel trčí. Počkej, zkusím ještě jenom to otevřít. Oh, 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 teď to jde, kámo. Najednou to žilo. Takže tak nějak, jo, nechat to. Jo, já jsem to otevřel po druhý a teď mi to ožilo, hele. No. Takže teď confirm, že? Hurá! Že zachránil, vole, jak zachránil? Ukořistil. Dobrý, já teďka normálně leave, jo? Nebo mám to ještě nějak...
A potom, ale... Dobrý, a teď to zjistím jak, že mám ty lodě. Hači, sailing on fleet, jenom jo, máš? Mhm. No paráda. Mhm. Musíme jet to ustále, že? Máme jsme dobrý vítr, když už něco. Renome. Ale držela ta loď, jako. Vypadá schopně teda. Myslím, že to je dobré jako říct. Takhle, že jsme, že jo, prostě jenom takový dvě basic lodě. Plus vlastně ty. Klap to. No ale určitě zítra, jestli budete jak způsobem cvičit nebo jako pronikat do toho, toho naloďování, to bych si taky teda zkusil nebo dozvěděl se víc o tom. Mhm. Jsou Švédáci před námi. Tam se něco leze. To má kolik jsem zvedl ta loď, že to je taková povárně jako. Asi best, ne? Taková traderská. Tam taky Indiaman, akrát před námi. Takový dvou hodina. No a takový ten lov kachen už asi skončil, no. No a ten jede teda hodně pomalu, no. A určitě asi má proti vítr, chudá. Vlastně jo. A jsme dobří, jo. Je to dobrá věc, no. Tyto parky, ty teda. Skvělá. Já vím, hele, že před tím rokem nebo rokem a půl, když jsem si to zapnul a jako zkoušel jsem za ty Amíky, tak vím, že jsem akorát na moři mohl opravovat tu loď. Jakoby tady teďkom v tom nebitevním prostředí, že tohle řeknu. To vím, že bylo. To nějaký reparkety byly, ale nevím, jak to bylo fakt jako bitvě, no. Jo, já myslím, že... Velice dobrý kauf, no.
upgrade bariáku. To vím, no. Já víš, že jsem našel nějaký jakýž lepší plachty a takový srandy, kolikrát. Akorát jsem byl vůbec, že jsem si to nenechal v tom, jakoby, no, v tom přístavu, že jsem to vyvozil jako... ty jedny z první lodí. Jsem ani nevěděl, k čemu to je, nebo na co to je. Pak mě tam taky někdo odchytil, nebo něco se stalo a přišel jsem o to úplně zbytečně. Pak stane se, no. A tak on je v klidu, já vím, že mu ten dával nějaký prachy, jako tuhle sluci koupí kdykoliv zás, no. Jasný, já myslím, že v pohodě. Ještě říkal, že jsme vyplouvali, ne, že říkal, že, jako, že peněz dost, takže já myslím, že je celý. Jako, jasný, no, že ten splín z toho, no, že asi prodělává, no. Jako dostanu za ty blueprintovou?